no, já nikoho nevidím, ty pičo. No, jako by se ho sra čekala. Kámo, do piče. 30 minus. Kámo, hele, že ty taky, do piče, jsem v hajzlu. No, já vím, no, jako včera jsem viděl milion takhle, tak nikoho nevidím. Kámo, ale kde je někdo? Tam je. Nebudu muset vysprávat někoho. 49? Já nevidím vůbec nic, to piči, tam ten typek prostě nepíkne. To 5, 150. Tam v piči v dálce. Marku. A bože, jak tomu druhému jsem dal 105, kámo. A nás projdu tady tip, co ani neví, že jsme tam nokli, vole. Nejlepší sniper, ty kaka. Víš si tohle? To 10? Kam ten snipe se dal třeba tak po 5 sekundách do toho, já co jsem chtěl. Jo, teď taky, no. Nice. Dobrý, a dal jsem mu 5 servola. Kam oni tady rotují? A vidím, no. To 10. Tak se portuje do kundy. Ok, já jsem mu dal sniper. Dalších 110, by the way. Ty to mám trefit! To zajebalo na gebunu, ne? To mě se lagují jak zmrty, týpci. Jo, mám někdo tutoriál, jak trefit někoho, kdo se portuje. Ne, ale týpek tam stojí ve vzduchu, vole. Mal. Ok, dobře, to tady. Takže mám snipenout, vole. Pohodě, Kingu, deportuj se do té zóny. Mě bude muset jít, ale. Vy a pojď sem. OK. Tam je pet, kam postavený. Já mám pet, já mám pet, já mám pet. Já mám dva. Tady je postavený. Tak. Kam musíme rotovat, ty pičo. Počkej, ty máš dva? Jo, pet. Ok, dáme, dáme loupet na vole. Jo, tak pět já ti ho pak dám. Loupet? To je do kopce, kámo, já bych dal aj klidně. Dobrý, lejte. Ježiši Kriste, no takhle se na mým je kráva. Kristo by se otevřel glider. Pojďte sem, musíš na tu skálu, vyjelete. Na ty skály. Tady, tady, tady. Na schody. No tak to je trošku late call, ale tak. Komu, to jak se seká. Zastavte si to, vole, normálně. Já nevím, jestli chci... Já dám někomu snipe ve vzduchu. Tam si pozor, já budu otvírat, kámo. Ty chceš otvírat tam, na čom, vole, na tom, na N-ku. Počkej. Mám blank, blank, bomba. Pičo, co to mohla být hlava, ale do kundy? 104, tam je rotou na Iku z toho kopce dal. 400, kámo. No jak to nenaběhl, vole, to bylo free boomer. Já plankuju, pičo. Kámo, Fipce, dej snipe, vole, dal jsem, dej snipe, dal jsem večer, ale už musí stačit. To nejde hrát. Dobrý, to loupen nám, to jde z kopce. Tohle je rozbité, rozbité to rychle. Tři jdem. Kurva, jsem nezapu. Oh, to piči, mě píkne. 50. Nice. Co už mám už dost. Myslíte, že můžeme vysprejovat tohle? No taky na to koukám teď, no. Pojďte tady. Jo, pojďte. Pojďte to snipenout. 3, 2, 1, teď. Kouká, pičo. Tak pojďte, dodávat ten pad, vole, hej. Já nemám, já nemám, já nemám. Já nemám, jo.
Cože high, jo, chcete dávat? Ne, low, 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 to je z kopce, vole, low. Vleď někam, jo, my letíme za tebou. Jo, vleď mi tady na tydla. Jo, tam, metal, jo, metal. Jo, postavím, nebo já jdu sám jakoby nahoru, vole, ještě. Jo. Aha. Stavu se. Já stavím, držím tě padlou všechno. Dobrý, expandu. Dobrý, chill, ano. Udělám ještě jeden. Máte někdo medkity nebo něco? Ne, nemám. To si koune hlavně potřeba. Já tam jsem chtěl to kouka dolů, ale to nemám, ale... Macha, resetuje se nějaká drobíček, tady. Můžeme tak kouknout. Tam jsou totiž, víš? Je pěte ke mně, možná bychom mohli jako podjebat. Jo. A oni jsou tu se vedle, kámo, okej. Nedejte to, kámo, ještě jednou. Prostě je tohle, prostě je to. Tak, 50 jsem udal. Máme edge, pojďte sem trochu sem. Musíte expandovat, já už to mám mat. Jo, ne? U mě, já už jo, máme to. Tak já musím jít. Počkej, tady bude drop, vole, možná, chytám. Ne, mrdej tam, nechytám, jak zapiču. Jo, chytnem, on je přímo nad náma už. Jo, padá nám do boxu. Aha, ok. Ne, to vypadne, počkej. Yes, dej to takhle, ne? Můžu jít někam? Berta. Ano, něco padlo. Dej si ten big, puste. Já mám, jo. Padl pet, ne? Máte ho. Padl, určitě mám. Asi mám koho teda ještě. Oni tam mají zónu vlastně. Kde nemají zónu? Já podávám na něj. Dobrý. Tady to puste, vidíš to? Šumím tam, no. Aha, to už jenom pod náma, borci, jo? Já bych to ale klidně hypernul a přistal tam navrch. Tam jsou na ty stavby, ale jak chcete. Tady nemusíme to, nebudem hyperovat, kámo. Jo, podle mě nás nikdo nebude střílet, ale... 91. Jede u nás, ty pičo. Nad náma, no někde. Pojďte ke mně, buďte ke mně, pojďte ke mně. A musíme jít jako. Aha. Dobrý, vedu. Ty, malé bomba, už mám pet. Tak já jo. Já jo, vedu, tady. Ty pičo, kámo. Dobrý, kam se nájdu na toho přímo. Pičo, no, tak ty máš štěstí, dal tady to kota. Tady máš break, no, já jsem tam byl dole, vole. Píčo, příště si podívej na sebe. Seká jak smrt. Tady nemám žádný hard mat. Ježiš. To myslím, že ta. Aha, prvnám. Jadu. Dobrý, jsem tady, já. Okej. Tady byl, tady. Crack!
Tady jdeš za, zadek tarpu, já? Je, kusa. Jo. Teď tam nikdo nechodí. Dobrý, je to fajn. Máte pet ještě někdo? Nemám. Tak to byl sraček, no. Hej, pene, koukejte kolem, tady někdo musí pennout. Tady, běž tady. Nic. Mám to zničený. Mám dvě srdce, no. Hledně je to velká. Oh, shit. Dobrý, čelem tady. Já mám 300 dřeva. Bacha, pod náma, bacha. Musíme biga. Máte biga někde ještě? Jo, mám na. Já. Dobrý, musíte rotovat, musíte jít do nás rotovat, mám 70 matra. Tarpujte někdo. Musím někoho zabít, kámo. Tady, u mě. Nespraví u nás. Nespraví, od prvá je, vole. Chceš mat tam, jo, ne? Nemám med žádný. Na. Zónu, jdi zónu. U mě ještě dva typci nebo tři tam jsou. Jako, ona prostě ty piča. To je jedno hnízda. Nice, ty piča. Musíš jít, odrače, kámo. Tak kolik měl, kámo. Ježiš, to bylo jak smrt, kámo, to si to na zónu, hned potom. GG. Takže jsme do 26, no. Tacka.